Takže čus lidi, tady je Matrix, jak už asi vidíte. A já vás vítám u historicky první epizody z Pocať. Tak. A no, přesně tak. Je to moje vlastně první video a já doufám, že se vám bude líbit. A jako první video jsem se rozhodl, že Happy Wheels, proč ne, že jo? Takže, tada! Budeme hrát zatím asi tyto levely, si myslím, tak. A sjedeme tak nějak, tak. A vydáme se na první. Fajn. I'm sorry, but there's nothing we can do. Takže že se ho nepovedlo zachránit, je mi líto, pane. OK, jdeme. Brrr, keep out. Boom. To jsem prodal nějak rychle. OK, máme tady mikroskop a nějaký divný to. OK. Hop. Hoppy. Oh shit. Vypadni. Sklenky. Ne. Ale doufám, že tam bude hodně lajků, že bude hodně podpory. Protože, že jo, každý nějak začínal. Vemte si třeba Goga a tak dále, jo. Že taky začínali, vemte si Gogo Vlogs, když měl jako ten starší mikrofon a vemte si ho teď z Lucy, když třeba natáče, jak má prostě už vymakaný všechno, že jo. Tak taky takhle nějak budeme začínat, ale potřebuju tu podporu, jako abych prostě, musím vědět, že mě fakt budete podporovat. A teď jsem tady začalo hejbat nějaký kladivo a co se děje? Ne. Já nechci, co se bude dít, já nechci. Ne. OK. Hodiny. OK. To jste nám toho řekli, děkuju. A jdeme. Já už tohle mapu znám, takže nebudu dělat překvapenýho, ale to je jedno. A máme tady stejka a dokonce čerstvýho. Právě se projíždím v jeho vnitř. No. Jo, dobře. Děkuji, že jste mě našel, už jsem tady, blabla. Už jsem tady něco. Prší. Zajímavý. Tak jdeme. A fakt doufám, že bude hodně podpory. Vemte si, že prostě já jsem chtěl docílit toho, že budu dobrý youtuber. Že, víte jak, jo, protože, prostě já nevím, jak to říct, ale já bych potřeboval hodně té důvěry, podpory, lajků, odběrů, protože prostě, víte jak, a ty si můžu zmáznout mluvička, no shit. Jo, já potřebuji fakt tu podporu, abych viděl, že ty videa chcete a že to má smysl natáčet, protože nějaký lidi prostě tak ze srandy dají někomu dislike a pak jenom kvůli němu prostě, pak nikdo nechce natáčet, já nechci, abyste tohle dělali. A koukejte se na mě, jenom když jste mý fanoušci a ne nějaký blbečkové prostě, který, že tam budou komentáře, že někdo souhlasí, nějaký blbečkové, se prostě, jo, tamhle nějaký blbeček, co začíná, dáme mu dislike, to je všechno. Tohle nechci, prosím. Mějte rozum a dávejte prostě lajky a nějak prostě, jo, já nevím, jak to říct, ale nějak takhle prostě. Ještě neumím moc mluvit. To je moje vlastně první video, nebo jak bych to řekl, takže no. A doufám, že tam bude fakt hodně té podpory, no, takže doufám, že tak. Tak, a my už se vrhneme konečně do toho hraní, nebudeme tady celou dobu kecat. Takže Portal of Freedom, ale nemyslím to tak jako tak. Ale vemte si fakt, že Gogo, Krafa, prostě všichni začínali tak blbě a vemte si, že Gogo má 817 odběratelů, nebo něco, 817 000 odběratelů, něco takového. Neuvěřitelný, já nevím přesně, já nejsem úplně, nebo jako jsem Gogo fanoušek, ale víš, sleduju Menta Gamera Jirku. No, not gay. Jo, takže víte jak, no. Prostě snad tam bude podpora, no. No nic, ale my už se vrhneme do toho hraní teda. Děkuji vám za to, že jste mě vyslechli. Tak a teď, dobrý. Ty kokos. Ok.
vtipný. Teď jsme ve vesmíru a vůbec se nám netočí už. No, tak snad ne. Takže máme tady nějakou bednu s nějakýma vtipálkama a ty nás schodili. Takže moc velký vtipálci. No nic, zkusíme to znovu. You not again. What? Okay. Boom, portál. Vítejte v 99 něco. Oh my god. To znamená, budeme za toho hop. Oh shit, teď nás to schodilo. Tady bude další portál. Boom. Teď jsme ve vesmíru. Tady bude jak jinak než další portál. Boom. Tady jsme v nějakém lese, vtipálci, ano, a teď už jsme dál, takže už je zpátky. Dobře. Já mám smůlu. OK. Dáme si drogy. Drugs. Tak. A pojď. Hop. Kdo neskáče, není če. Hop. Samozřejmě slovenská popularita mě taky může sledovat. Co to melu. Prostě slovenský hráči a všichni taky můžou sledovat. What? Počkej, nemůžu čekat. Ten pes něco říkal, to je jedno. Padne. Co to je? Vůbec to nestíhám číst, to je jedno. Pado, pick it up. Sebrali jsme nějakýho pado. What the fuck? Oh my god, co to je? Vali nám ruku. A jezdíme po houbách, to není normální. Jsme v zemi skřídku, co si děláte srandu. My jedeme na nějakým hodně silným něco. Oh my god. To není marihuana ani pervitin, to je něco pořádně. Uj, co to bylo? Sav. Ne. To je hustý. Jdeme dál. Teď jsme v nějakém lese a bude tady na nás všechno čumět, baflat, oh my god. To bylo. Nepostřeš jsem jenom moc rychle. Oh my god, nějaká chaloupka, tam byla černá vrána. Nebo co? Teď jsme vyrazili okno, nebo co? No, nevyrazili. Teď vstoupáme do oblák a jsme... Oh my god. Viděli jste to? Co to bylo? Don't worry. What the fuck? Pomoc, já chci pryč, mě se tady nelíbí. Jdeme. Tak. Čau. Blesk. To bylo divný. Nabíhá mi husina. Ježišmarja. Ocas? Dej ho radši dolů, kamaráde. Hop. Tak. Šnecej. Fuj, co to bylo hnusný. Já se bojím. Kvak. Takže aby tam. Ježmarja, to je hnusný. Ty vole. Pardon. What the fuck? Fajn. Takže tady bychom video mohli ukončit. Doufám, že se vám video líbilo. Určitě podpořte lajkem, odběrem, všechno. Já vás za to fakt prosím. Prostě potřebuju tu podporu, určitě pak budu lepší, budu se zlepšovat. Rozumíte, ale každý prostě musí nějak začít, jo. Nic no, tak se s váma tady loučím a čau.